Bonton Film uvádí. Řecko. Lidé sem jezdí odevšad kvůli antickým ruinám. Ponoří se do historie. Stanou se částí rodného místa civilizace. Lidé zde znovu nacházejí svou duši. Nacházejí životní sílu. V Řecku se jí říká kefi, což znamená vášeň, radost, ducha. Jdu pozdě. Naschle, Genaki. Kdy přijede další turnus? Příští týden. Okno je zase kousle. Skvělý. Kde je nájem? Nechala jsem ho na stolku. Hezky si to tady užij. Kalimera. Pokud jde o mne, miluji krásu a architekturu starého Řecka. Ale žít v moderním Řecku může být trochu frustrující, je? Život letí moc rychle. Ale většinou nepospíchá. Přišla jsem před rokem učit na Aténskou univerzitu. Dík snížení rozpočtu už neučím, takže zatím pracuji pro Pangloss Tours. Tamhle je, Giorgio! No jo, klesla jsem na dno. Giorgio, vynechala jsi jim ten den na pláži. Na pláž můžou jít v jakékoliv zemi. Já je učím o antické architektuře. A nikdo se do Řecka neučí jezdit. Mario, nesouhlasím. Je otevřená? Tu práci nemáš. Co pak si nečteš hodnocení? Co si myslíte o Georgii jako o vaší průvodkyni? Průměr? Průměr? Tak průměr. Jsem průměrná, no. Průměr je nejhorší, co můžeš zaškrtnout. Dáme tam něco, kde stojí k ničemu. Kdyby jo, tak seš k ničemu. No. Mně tvůj styl přijde nudný. Turisti jsou nudní. Myslím, že jsem prováděla už 34 turnusů a ty mi dáváš ty samý turisty. Hele, tamhle jsou. Opilí Australani. Nafoukaný Američani. Tohle je krádež. Dejte ty kufry laskavě sem. A ty nekoukej, když se o vás starám. Utrápení manželé, rozvedené ženy, znechucené muži. A samozřejmě spousta penzistů. Nevidím pana zábavného. Koho? Bývá tam jeden otravný chlap, co si myslí, že je veselou duší. Vidíš tu krásu tady? Kanaďani. Kanaďany miluju. Dostanu je. Ne, ti jsou v Ačku. No, Unika. Proč má Niko vždycky lepší skupinu? V jeho hodnocení se nepíše průměr. Bože. Mimochodem, Spiro utekl s tou beznohou holkou. Výborně. Proč? Jsem sarkastická. Nejsi vtipná. Nesnaž se. Kdo řídí? Snad ne Témio. Jen klid. Ten už sedí. Máš náhradníka. Prokopy ho. Toho divného zarostlého chlapa? Stojí přímo za mnou? A umí anglicky? Já nevím, jestli umí mluvit. Snad chytli medvěda a učili ho řídit. Mám svoje pravidla. Jezdí se pomalu, nesmí se kouřit a nesmí jíst během řízení. Skvělý, on neumí anglicky. Nezapomeň ho kartáčovat. Mario? Niko! Mario? Jo, děkuju ti za svou skupinu, he? Jo. Uplácí, aby dostal ty lepší? Jo. Ne. Ta holka. Ta nemá žádnou kefi. Který řek nemá,
Vůbec ducha. Je jen poloviční řekyně. To mělo být na chvíli, než si najde pořádný profesorský místo a teď ji nikdo nechce a já ji tu mám na krku. No, kdybych ji odsud vyštípal, dostanu přidáno? Tohle nechci slyšet, jo? Tak. Skupino B, jste tady? Dobrý den, jsem Georgia, vítejte v Řecku, jsem průvodkyně. Já jsem Erv, Erv Gideon, a přijel jsem, abych viděl tolik zřícenin, kolik půjde. Když vidím vašeho muže, tak je cesta úspěšná. Je to tu. Pálek, ovšem. Já prasknu. Kolik z vás jako já jste přijeli osahat si tolik nahatých soch, kolik to půjde? Proto jsem no, tu. Dej to ruku dolů. Klid, to je komedie. Řekové ji vynalezli. Stejně jako ženský kníry. Teda, odjeli jsme včera večer z Adelaide se 17 librama vloček. O 30 hodin později si na nich trůní sama, já bych prděl do písku. To je teda ráno, hochu. To mluví anglicky. Oh, Australani jsou ti nejmilejší lidé, ale rozumíte jim půlku z toho, co řeknou. Ty mizerové na šprunclích nás děsně natáhli. To bylo fakticky naposled, co jsem jedla ryby. No tak. Promiňte, je tohle pán Glostours? Bečko? Pro pána Jana, ona mluví americky, na to si plácneme. Tak jo. A teď, přátelé, nastupujte do autobusu. Ne, jo, jasně. Pojďte. Dobře. Pozor, aby zavazadla byla označená a řidič vám je uloží. Dostal jste mě. Pardon. V pořádku. Doktor Talen? O ne, jenom pane tady. Jsem doktorka Talenová. Naše dcera Caitlin. Usmívej se. Vždyť jo. Hele, dlouháne, kolik ti tluče tvůj starý ciferník? Co to je? Co to za kravříka? Klídek. V australštině se ptá, kolik je hodin. Stát, jestli máme o 10 hodin víc než tady, tak je... Kimi, kolik je hodin teď ve státech? Akorát dost. Ten byl dobrý. Kim a El Sočukovi, no přece my. Dobře. Tak pojď, polez Ele. Dobře, honej. Prosím. Bez vatudy. V autobuse se nekouří. Mám otázku. No? Co tu dělá včelař? Má žena potřebuje ochranu před sluncem. Ale my neletíme na slunce. Ten člověk je dost hrubý. Ať už přestane. Promiňte mi. Dobrý den. Jsem Mark Mallard, MOP. To je mezinárodní obchod s palačinkami. Nestratili jste to? Díky, Marku. Muselo mi to spadnout. No, jistě, že. Vypadá jako ostružinová sušenka. A nebo buchta. Nebo buchta. Ahoj. Jsem Lena Maria Augusto Penemarende de la Vera Rodriga. To je Lala Cruzová. My jsme ze Španělska. Vážně? Ano. Obě jsme se nedávno rozvedli. Aha. Nechceme, chlapi. Tak, Mark Mallard, MOP. Ahoj, Georgia Janokoupolisová. Uvidíme se uvnitř. Jistě. Bečko? Jo, jména? Nemluvíte anglicky, že? Proto vás Maria dala mně. Zavazadla jsem a pak si nastupte do autobusu. Promiňte, hledám svůj autobus. Tady. Bečko. Skvělý. Ano. Jo, krokodil. Já jsem z Floridy. Ve státech. A jste sám? Ani náhodou. Sejdu se s přítelkyní. V Řecku. Jsme v Řecku. Už? Sakra. Děkuju. Jasně, tady. Zadarmo? Ano. Yeah.
Kaliméra, kaliméra, přátelé, to je řecký pozdrav, znáte ho? Zdravím, báječní lidé, já jsem Niko. Pro vás, co teplé koláčky? Omlouvám se, jsem špatně. Moment, počkejte. Já vám možná nějaké seženu později, podívám se po nich. Jedeme. Kdo by chtěl tlousnout, že? Já ne. Mně otékají kotníky. Tak tohle byste si měli zapsat. Roku 1834 se Athény staly hlavním městem moderního Řecka. Já nejsem jenom průvodkyně, jsem profesorkou klasické historie. Skvělý, to budeme psát písemku. Takže vám vyložím všechno o architektuře a památkách starého Řecka. Jako jsou propyláje. To je výraz pro koblihu. Já jsem Georgia. Nahlas, prosím! Já jsem Georgia! Jistě! Jsem Dorka, Dorka Wilmorová. A tohle je můj manžel, Barnaby. Oho, mám pro každého malý suvenír. Na památku společné cesty. To se nemusela. To muselo stát Majland. A ne, to je bezva. Rozdejte. Děkuji. Prosím. Průvodkyně, v tom autobuse je hrozně zatuchlo. Má dcera potřebuje vzduch. Žádný problém. Omlouvám se. Angie. Georgia. Ten sněžný muž tady s náma bude celou dobu. O, to je řidič. Jak se jmenuje? Jistě. Přátelé, teď pozdravte všichni Prokopiho. Čau, kámo. Byl by radši, kdybyste mu říkali přezdívkou. Pupi. Řekl Pupík? To je sice sranda, ale nemůžu ti říkat Pupík. Máš příjmení? To je Pizetosu. Je Kakas. Tak honem! No, když je tak vedro! Pojďte, miluju vás, jste úžasní lidé, pojďte! Tak dobře, přátelé, půjdeme tudy, jdeme. Naplánovala jsem zajímavý denní plán, ale napřed, pozor, kdykoliv zastavíme, ať je to na toaletu, nebo na oběd, nebo na prohlídku, tak řidič nebo já autobus zamkneme. Tak to můžete nechat cokoliv. Fotoaparáty, svetry, kabelky, cokoliv. A co svetry? Cokoliv. Kabelky? Ano. Fotoaparáty? Ty taky. Cokoliv, kdykoliv, kdekoliv. Cokoliv! Pojď, Barnaby, honem. Teď právě procházíme Tholosem. Řeknete to? Někdo? Dobře, řecké slovo agora znamená místo shromáždění a v dávných dobách byla srdcem aténského života. Platon a Sokrates tu vyučovali... Ježi, koupi zmrzlinu? Ano. Je tady nějaký obchod? Já myslel, že je to antický supermarket. Když se přenesete... Počte, mám pro vás překvapení. Jo, johu. No, pojďte vy úžasní lidé, kdo chce být Zeus a Athena, prosím, prosím, pojďte. Tak sem, pěkně se postavte, musíme se tak, to je ta správná bohyně, ano, výborně, Bůh s fotoaparátem, hodný Bůh. Vážení, půjdeme do Hefajstova chrámu, tudy. Vy taky, ano. Je to zajímavá kapitola historie, pojďte, prosím. Radši bych se dal vyfotit tamhle s Diem. Tak jdem. Hefajstův chrám byl postavený mezi lety 4000. Fakt? Ano, s tím se tam nesmí. Paráda, opravdu, paráda. Tamhle jakož, postavený mezi lety 460 a 4... To místo vypadá zrovna jako Washington DC, mob.
Ne, to přece nemůžete. Hej, a jeho parta by toto dali do rychtiku za pár minut. Suchou omítku a novou střechu. A střelíme ho! To je vtip, to je jistě žert. Postavit to znova by neznamenalo udělat to lepší. Je to antika. Podívejte se. Ohromující. Je to nádherné. Pojďte za mnou, mý přátelé. Niko je šťáva v žilách Panglosu, co? Pojďte sem, prosím, pojďte. Tak jo, pojďte, pojďte. Tamhle je ten chrám, je moc hezký. Ano, je přímo nádherný, ano. Jo? Dost kultury, teď suvenýry, ano? Ano, kdo z vás ano. chce ten chrám udělaný z mídla? Ano, a kdo ano. chrám na provázku? Ne, ne, to není autentické, to přece nechcete. No, Bečko, Bečko, chcete jít nakupovat s Nikem? Zbláznil ses? Tak jo, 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 jo. Bečko, zůstane se mnou, mám hodinu na nákupy plánovanou na čtvrtý den. No tak, jdeme. Máme všechno, přátelé, jen pojďte. I něco pro krásné dámy, překrásné dámy. Vraťte se sem do 40 minut. Já mám takovou žízeň. Stojíme tu obklopeni kulturou a historií. A oni chtějí raději pitomý bavlněný tričko s obrázkem trojského koně. Proč marním život tím, že ukazuju turistům nádherné antické památky, na které oni kašlou? A Panglos Tours platí mizerně. Objednávají ty nejhorší pokoje. Nemám tu kamarády. Vůbec nikoho tu neznám, vážně. Sex jsem neměla už věčnost. To je dlouhá doba. Jo. Umíš anglicky? Jasně. Já taky. Aha. 42 eura. No skvělý. A někdo další? Výborně. Promiňte, těšilo mě. Promiňte, naschle. Ty si musíš myslet, že jsem blázen. Jo. Máš pravdu. A proč jsi mi to neřekl? Jenom bys mluvila. Mám tři sestry. Tak mluv. Pochyboval jsi někdy o tom, co v životě děláš? Ne. Co? Tak mluv o svém sexu. Jo, to stačí, dík. Neptáš se? Když pomyslím, že Řecko je země filozofů. Jo. Ale to je jejich práce. Moje práce je řídit. Líp to platí. Počkej, ty nemáš v životě plán? Jak chceš plánovat život? Co? Jdeme. Dáme kafe a ty povídej. Cože, teď jsme v práci? Všichni mají mít čas na kafe. To je ta typická řecká mentalita. Ženská, kde máš kefy? Mám kefy, mám spoustu kefy. Ne, ne, to nemáš. Jo, to mám. Ne. Proto jsi tak upjatá kost. Tak kost? Máme zpoždění, žádný kafe. Stůj! Všichni v Nikově skupině mají hezkou dovolenou. Všem se líbí. A co je to tady za pohled? Který myslíte, který z nich se vám líbí? A to je hezké. Bečko! To je ono, nádhera. Bečko, pojďte, skupino. No, máme trochu zpoždění proti plánu, jo. Mám něco, co můžeme jíst v autobuse a je to specialita. Co je to? Suvlaky. Je to maso. Co je to za maso? Není to pudl? To není dobře. Není to pudl. No, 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 pojďte do Hard Rock Cafe, je to řecký. Vole, Hard Rock! No, pojďte, pojďte. To je bez vama, i hranolky. Já věděl, že nás George zase vypeče. Ne, ne. Já už mám rozsadím si dát. Mám suvlaky, proč byste to... Dám si řecký. Pojďte, už se těším, mám hrozný hlad. Hard Rock, to nezní moc řecky. Počkej. Ach, jo. Ahoj, ty jsi Caitlin? Bavíš se? Ne. Co posloucháš? Nic. Kdy už půjdeme na pláž? To nemám v itineráři. No jasně, hrůza. Omlouvám se, je chronicky nešťastná. Není to její vina, je to dědičné. Hansdorfův syndrom. Pane Talene, to je mi líto.
naučíme se další řecké slovo kalispéra. Kalispéra, vážení. Řecky dobrý večer. Můžete to říct? Kalispéra. Oh, vážně nejste Řekové? Hej, Georgia. Promiňte, dostala se mi do oka krém. Nemáte kapičky? Já mám. Tudy, prosím, úžasní lidé, dámy a pánové, a jsme tady. Co, je to tady? Hej, no hej, Giorgio, Giorgio. Vy bydlíte tady? Vy ne? Ani náhodou, Greg Hotel, nejlepší řetězec v Řecku, jo? Tak tudy, prosím, Kanaďané. Co tomu říkáte? Máte svá zavazadla? Teda, páni, to je díra. Podejte mi tamhle ten. Do výtahu se vejdou jenom 3 lidé na jednou. Co zase? Ale musíme rychle do pokoje, mám ovulaci. Teď hned. No, ale Kimi, víš, že nemůžu fungovat na povel. Není to příliš. Caitlin, tak pojď, nemůžeme zůstat stát uprostřed chodby. Dej si trochu, potom šlapání musíš mít žízeň. No, já moc nesnesu. Jedna sklenička a už se koukám po čišníkovi, s kterým bych utekla. To byl vtip. Nejste vtipná. To vím. Já no, bych chcete adaptér, jo? Ano, to není problém. Ano, takže vodu a jenom tedy, oh, je tady. Tak pojďte, pojďte. Barnaby, prosím vás. Pěkně dovnitř, no. To na sasér se asi nechala zmena. To nikomu. Musíme jít po schodech. Proč? Protože jsme v Řecku. Ve filmu Řek Zorba ve scéně, kdy Ellen Bates a Anthony Quinn přijdou o všechny úspory, co pak dělají? Tancují. Tak funguje celá tahle země. Nefunguje. Když nefunguje sprcha... Ne, promiň. Tancují. Nebo chceš chvilku soukromí? Tancujou. Omlouvám se. Velmi. Tak moc ne. Oh, bože, jistě se rozbije záchod. A, kruci. Mají řeckou filozofii. Jen klid, čůrej venku. Možná je tvým osudem napsat báseň o obloze. A potom tancuj. Jo. Jo, víš, Řecko bylo úžasné místo před 2500 lety. Byla to kolebka umění, demokracie, filozofie a pak objevili polední spánek. To, jak tahle země kašle na pravidla a řád, je fakt děsný. Co to máš s vlasy? To ten úplněk? Hele, vy lidi se budete muset dát dohromady a přestat tančit. Kde je ta moje pitomá blešárna?
Už jezdí. Jo. Co zase? Ano? Mario? Georgia, drahá. Mám tady práce nad hlavu. Řecko má to nejkrásnější ubytování. Jako prvotřídní hotely se soukromým bazénem přímo v pokoji. Kam chodíš na ty hrozný díry? Štěstí, že jsem něco našla. Zkusí klidně najít lacinej hotel. Mario. Drahá Mario, jsi má jediná přítelkyně v Řecku a pěkně mě štveš. Po tom turnusu končím. S láskou? A snídaně je dole v suterénu, opatroníš. Aha, prima. Poslal byste mi to? Doporučeně. Mám pauzu na kafe. Jistě. A já musím jít. Kalimera. Kalimera. €11. Co? To je $20. Víte, platit můžete jinak. Vyšlo vám to někdy? Kolik ženských s vámi doopravdy spalo za poštovné? 4. Zaplatím. Takže tu máme nádherný chrám, je moc řecký, ale vy máte zmrzlinu, tak to vynecháme, ano? Ano. Dobře, suvenýry, ano? Líbí se vám vaše dovolená? Skála byla vysekána v byzantském období. O tomto kostele je dokonce zmínka ve velice starém dokumentu zvaném Aténský praktikon. Prohlédněte si některé nástěnné malby. Ty nejstarší části kostela pocházejí z 11. a 12. století před Kristem. Ježíši, vyslyš mě. Chce někdo letáček? Chcete letáček? Já. K čemu? Vidíš taky to, co já? To by byla skvělá věc na bombony k nám do obýváku. A je na prodej? Všechno má svoji cenu. Pojďme najít kazatele. Myslím, že jim tady říkají rabí. Musíme mít fotky, aby nám lidi věřili, že jsme tu byli. Kdo by nám nevěřil, že jsme tu byli? No, Donald a Peggy. Moment. Bylo, co je? Já vás vyfotím všechny. O, to je od vás laskavé, děkuji. Prosím vám. Vás. On nás vyfotí. Dobře, tak jdem na to. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest. Dokolika chcete počítat? Dokud se ta holka neusměje.
A. Kde jsem přestal? Tak musím znova. Raz, dva, tři. Netrvá vám to moc dlouho. Tady to je. Pane jo. Giorgio? Kdyby mě někdo hledal, kdy ses oholil, to je jedno, já tu nejsem. Jo, prostě Giorgio! Jsem... Giorgio, toho pitomce už prostě dál nesnesu. Proč ne? Taky musím. Vy jste drzá? Jo, fajn, jsem drzá, nudná, nevtipná, ano, já vím. Jestli se mnou tak budete mluvit, zavolám vašim šéfům. A dobře, víte co? Máte stížnost, pište to. Formuláře s hodnocením, berte. Já to napíšu. Obvykle je rozdávám na konci zájezdu. Takhle máte 4 dny navíc, abyste si stěžovali. A rozdejte je všem. A jak je řecky šílená. Hele, tak dost. Vaše vtipy nejsou k smíchu. Víte, my s ženou jezdíme s cestovkami 20 let. Tahle je ta nejhorší. Jo, je to tu zase. Jo, jo, vím, jsem na nic. Zkazila jsem vám Řecko. Moje žena není se mnou. A už to není to samé. Kdybych byla jí, taky bych tu s vámi nebyla. Určitě tráví svou dovolenou někde. Promiňte mi. Víte co? Myslím, že bychom měli jít nakupovat. Výborně. Přesně, co jsme chtěli. Jistě. Už jsem chtěla si vidět pár obchodů. Já znám místo na nákupy. Fajn. Tomu říkám fajnový vůz. Ne, tohle to ne. Je ta obroučka zlata? To se mi líbí. Moc pěkně. Nemá žádné ruce, tak si to vynahrazuje tím, že ukazuje prsa zlato. Jo? Připravit na jízdu! Protože dnes večeříme tady v Řecku! Skvělý! Ojojojojoj. To je něco. Jak se jmenoval? Kdo? Když je konec, ženské ostříhají vlasy. Některé utečou do Řecka. Tak... Já neutekla do Řecka kvůli nějakému chlapovi. Aha. Kvůli komu ses oholil? Giorgio! Giorgio! Pojďte, pojďte! Co mi to povídáte? To nemá stát já, jenom víc já, ani než... kdo jiný, je to jasný? Giorgio, potřebujeme vás, prostě potřebujeme. Jistě. Jak si to řekl, ale... Co se děje? Co se tady děje? Jo. Podívejte, tenhle chlap tady chce po všech ostatních stejnou cenu za tenhle krám a po mně a mý ženě chce 2 eura navíc, tak to je! To je kulturní rozdíl. On vám navrhl cenu a čeká, že vy mu navrhnete jinou. Víte, tomu se říká smlouvání. Tohle je vyděračství. No, to vám pěkně děkuju. Malista, malista. Ne. Chce, abych překládala. Drazí přátelé. Aha. Oh, chce vám nabídnout ručně dělané původní věci od babičky. Máte vkus. Je to z Korinty. Přátelé? Jo. Udělám dobrou cenu. Jo, no to jsme chtěli hned od začátku, kámo. Co? Užijte si svůj pobyt. €20. Berem to? No jo, to zní už přijatelně. Nazar. Jo. Kolik to stojí?
O, pro panička, to je strašně moc, to si já nemůžu dovolit. No jo, koukaj po nás. Vážně? Ty rozvedený Španělky. Oh. Je otázka času, kdy přijdou a řeknou ahoj. Jo. Ty, co? Mrkni se. Vidíš ty úžasný kluky? To je jako v domě Eltona Johna. Tak jo, jdem na to. Ukážeme Španělkám trochu amerického showmanství. Ne. Vezmu si taky jednu. Fajn brýle. Na dovolené se to nepočítá. No jasně, jo. Co to je s turistama a zmrzlinou? Jednu měli ráno, pak znovu po obědě. A teď zase za $4. Já to nechápu. Ty taky? Ne, díky. Zkusíš to dát jemu. Tak jo, fajn. Nesu zmrzlinu. Dík, ale nechci. Je dobrá. Omlouvám se za to ráno. Byl jsem mnohem milejší člověk, když byla moje žena živá. Je to už 3 roky. Říkávala, nepochopí tvůj humor. Říkala, nejsi tak vtipný, jak si myslíš, tak jako vy. Fajn, že jste si rozuměli. My jsme se hádali. Jeli jsme do Egypta. Den jsme se hádali, jestli jsou ty pyramidy majestátní nebo monumentální. Kouzelné. 28 let jsem se budil denně s úsměvem. To bych taky ráda. Vy na to máte. Jen když tomu dáte průchod, uvolníte se, otevřete. Já jsem. Otevřená? Podívejte, jste sevřená, jak zadek míte ty ladies. Hele. Otevřete se, otevřete. Žijte život. Takhle, že? Že jo? Tak jo. Jsem otevřená, jo? A ne, ne, ne. Podívejte, co jste zavinil. Tohle nevyberu. Ale jo, sežeňte si trochu benzínu. Pokapte skvrnu. Ano. Nechte to tam hodinu. Potom to blbý sako podpálíte. Koupíte si hezčí. Jasně, jdu sehnat skupinu. Dobrý? Lepší. Tak jo. Béčko, skupino, poslouchejte. Doufám, že si všichni pochutnali na zmrzlině. Já si dala taky, mám jí na sobě. A do autobusu a vypotit. Viděl někdo z vás Dorku? Ano? Dobře, počkáme. Jasně. Ráda bych se vám omluvila za své neprofesionální jednání z rána. Míváte takové dny? Já jednou za rok. No, Erve? Já taky. Chtěl bych se omluvit všem lidem tady.
ty moje léky. Beru přípravek P na mou bytost. Počkejte na mě. Díky, Georgia. Já jsem poslední. Tak jo, pupíko, jedeme. Jasně. Růza. To jsem vzala pro vás, holky. Oh, to je drahé. Ne, nic to nestojí. Jeď, pupi, jeď. Tak, kdo se díval v televizi na olympiádu? Já jsem to viděl, bylo to úžasné. Tak teď pojedeme do Olympie, místa konání první olympiády. Antické hry zde začaly v roce 760 před Kristem. V celém období a pak kolem roku 580 před Kristem, v době Elejanů, se olympijské hry konaly každých 5 let. A tohle je velice zajímavé. Hry byly přerušeny od roku 393 až do roku 426. Můžeme závodit, ne? V roce 1896... Vy jste inženýr, řekněte mi, jak tohle mohli postavit. Prosím vás, já si myslím, že dávali cihlu k cihle. Aha, přitom je to z kamene, zvláště. Ano, zdá se to z kamene, ale přitom je to určitě cihla. Pod tím, myslíte? No, to byl asi rok, kdy to se mnou začalo jít dolů. Já to tady miluju. A oni se tu chtějí jen bavit. Beru to, jen nevím, jak udělat práci zábavnou. Když to je práce a ne zábava. Podívejte na pornohvězdy, užívají si celý den, mají být šťastné, ale neslyšíte o šťastný pornohvězdě. Já měl nejlepší práci na celém světě. Byl jste pornohvězda? Vážně byl jste? Byl jsem ochutnávač zmrzliny. Nepovídejte. 35 let. Oh, kéž bych měla to místo. To říkají všichni přátelé. Ale pak... Žena onemocněla a já se o ní postaral. Vždycky chtěla jet do Řecka. No, včera jsem dala výpověď. Tohle je můj poslední turnus. No, pro mě už je taky poslední. Giorgio? Jak pak tyhle sloupy mohly spadnout, co? Byla dvě zemětřesení v 5. a 6. století. Všechny sloupy byly stržené neuvěřitelnou silou Odysseovy lásky. Aha, to je roztomilé. Lepší. Lepší? Musel to být pořádný kanec. Pojď už, Barnaby. Jestli pak jste už slyšeli o olympijském ohni. Tudy, pojďte sem. Takže ten oheň, který vidíte putovat po celém světě, byl napřed zapálen odrazem od slunce. To tady je palestra. Tady spolu atleti zápasili. Pojďte, půjdeme dál. Já bych šel do toho stínu, dovolíte? Nechceš něco? Léky, nebo co já vím? Třeba ty... Opravdu nic neposloucháš? Došla baterka. Nemám nabíječku. Ta cesta je děsná. Caitlin? To je dobrý. A já to chápu. Co jako chápete? No, z dědičnosti. Jakou to? Promiňte, váš pán mluvil o nemoci, kterou trpí vaše dcera. Hansdorfův syndrom. Oh. Hansdorfová je mé dívčí jméno. To je náhoda. Stuarte? Byl to jak jsi mě mohl vážit před touhle ženskou? Jak jsi jen vůbec mohl?
překrásné dámy, nezapomeňte pak rozbít ty talíře, prosím. Ano, ano, velmi řecké. Poslouchejte, v novinách stojí, že tady zítra bude pršet. To je smůla. A dobrá zpráva je? Když budeme držet palce, snad přijde lepší počasí. Slyšíš mě, Bože? Nemusíte křičet, sedím vedle vás. Nebe modré. Tak jdeme. Jdeme na to. Raz, dva, tři. Hopla! Ne! Omlouvám se, ale ten Niko říkal, že to je řecká tradice. To je v pořádku. Tak jo. Nebrdni s těma talířema, pojď sem. Kde se válíš? My drbeme futec. 10 euro? Nebojte, zařídím to. Skvělý. Řeknu vám, to byla legrace. Moc jsme si toho užili, jste úžasný. Díky. To já ráda. Nika mají všichni rádi, všichni, vidíte? Malí, velký i velký Dorko, holky. To skončí. Musíte přestat krást. O, promiňte. Dobře. Dobře, jste milá žena, opravdu vás nechci odsuzovat, ale jde o to, že si toho lidé začnou všímat. To je můj mobil a nějak se dostal ven. Chtěla jsem se jen... Páni, vy jste dobrá. A bylo to jenom 10. No, když nechceš, nech být, tak to říkám. Tak jo. Nebe zůstává modré. Kéž bych byla šťastná jako vy. Bože, musíte mít víc sexu. Promiňte, ale co pak je to s vámi? Co pak nemáte milence? Sedím v autobuse 6 dní v týdnu. Tak... musíte se spojit s tou divoškou uvnitř. Myslím, že se s nimi můžeme dohodnout. Ano, ten, o koho ano, mám trochu zájem, stojí u baru. A vy byste je dokázali přemluvit? Jo. Vážně? Jděte. To se dá snadno zařídit. Jenom se postaráte, aby to bylo vyhražené. Mám ráda 7 krásky. Zavolám ti. Já taky. 2x Metaxu s tonikem. Tak vy pracujete v MOPu. Jo, no takhle to zní, jako bych drhnul podlahy, že jo? Jsem nejlepší dealer v MOPu, loni jsem prodal celou 100 kompletních sad, jsem dobrý. Jdeme do Ohája, kdybyste chtěla investovat. Jak se připíjí? Říkáme Yamas, na zdraví. Yamas. Yamas. No a co děláte pro zábavu? Pro zábavu? Sirup. Já sbírám staré sirupy. No jo, někteří lidé jsou na umění nebo na víno, ale já jsem na staré sirupy. Ne moc staré, když říkám staré, napadne vás, on pije sirup z roku 1912, to ne. Ne, můj nejstarší je z 48. takže je poválečný, ale pořád hodně speciální. Chci říct, pořád je jedlý. Můžete to zavařit, je konzervabilní? Já se nedívám na televizní kvízy. To, co mám na sirupech rád, je, že jsou tak sladké. Nejsou to jen německé wafle, ale mám rád tež tak také francouzský krep. Měli jsme velké jednání v Fajově, protože jim číšnice říkali krip. A nikdo přece nechce jíst kripli, že? Většinou ne, občas v Mississippi to ano. Ale my většinou zjistíme, že lidé nechtějí jídlo, co není udělané chutně. Chápete to? No a proto já mám rád, když to má mezinárodní jméno, třeba švédské wafle. To hned zní automaticky líp, ale mé oblíbené jsou tedy jaksi přírodní jedině. Pekanové oříšky s kokosem, jde to dost na tloušťku, neže bych měl něco proti tlustým. Tlustí jsou nejlepší zákazníci, koupil jsem 2 domy na Floridě, jen z tlustých Bůh jim žehnej. Ano, ano. No, dobře. Zkuste jim udělat lepší nabídku, zkuste to. Dobré ráno. Dobré jutro. Dobré ráno. Dobré jutro. Ahoj. Dobré. Dobré ráno.
ráno. Tudy prosím, přátelé moji. Neměla jste včera náhodou rande? No, jaké bylo? No, teď už nám historii syrupu. Jo, včera to bylo prima. Javorové je bomba. Jo, to je. Prosím, tady doleva. Velice vám děkuji. Vidím tedy, že se vám v Řecku líbí, že? Ano. Pro vás. Oh, dík. Hele, já to nemůžu koupit všem, takže jakož... Oh, no jo. Co tu píšou? Já miluju Řecko. Oh, to jo, brácho. Úžasný. No, díky, chlape. Není zrač. Já vám pomůžu. Cože? Jenom vám pomáhám. Lesiti! Jenom vám pomáhám. Oh, ne, já to zvládnu, vážně. Dobře. Díky. To nic. Ti tvoji? Bije si. Co tu je horko, tak horko, je horko, kolik stojí tohle, kolik stojí tamto, a langa, danga, longo, bongo, a teda, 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 ahoj, vážení. Stoj. Nepomlouvej mi je, oni jsou milí. No, o, tady je taková zima, jo, yeah, o. Oh. Tak všichni? Američani ne. Ale pomysli, tohle hřiště může být až tisíce let starý. No, jestli pak tady někdy hrál Ježíš. Velký Ele, Kim? Jak si stoupnete před všechny a nudíte nás? Pokračujte. Já mám úžasný nápad. Co kdybyste nás zkusila pobavit? Erve, a jak to mám udělat? V dějinách je spousta děsně nemravných příběhů. Sex prodává. Nakonec toho byl překrásný den. Díky za hezké počasí, Erve. Já myslel, že jsi dělal legraci. Ty máš snad nějaký kouzlo? Erve, třeba bys mohl požehnat Barnabymu. Možná, že by chodil rychleji. Žehnám ti ve jménu Sokrata, Hippokrata a Síru Feta. To se mi moc hodí, protože máme namířeno do Delf, což je nejmystičtější místo v celém Řecku. Ve velmi dávných dobách delfské orákulum odpovídalo na otázky králů i občanů, jako třeba koho bych měl volit. Nebo jiné věci. Třeba... mám si najít milence? Ne, opatrně. To jsou věci. A tím orákulem byla pana. A byla oblečená ve splývavé robě z čirého hedvábí. Někdo říká, že na sobě neměla nic. A že tam vdechovala posvátné výpary. A pak dostávala záchvaty. A říkala, kdy je. Vezmi si mé tělo. Naplň mě svou moudrostí. A kdy je. Mé tělo je tvou nádobou. Vezmi si mě. To myslíte vážně? Vezmi si mě, vezmi. Pupi! Přežili jste to? Jste naživu? Jste živí? Všichni jsou živí? Dobře, jo. Tak si všichni vystupte z autobusu. Všichni. Jo, jsme v pohodě. Bude to trvat 20 minut. Erve, Olgo, Světlano, dobrý. Jste celý. Jsou všichni v pohodě. Všichni v pohodě, jo. Jsou v pořádku. A máme historku. To všechno se stalo, protože se koukal po vás, Angie. Kdo? Pupi. Nahoře. Divný řidič, který kouká po kozách. Angie, každý v autobuse mu říká jinak. Já myslím, pan Záhadný. Osobně myslím, že si oholil krk jen kvůli vás. Co? Je hodný, promluvte s ním. Jo,
je tichej, ale milej. Fajn, jo, někdy je milý a většinou jsem z něj vztekla. Čava, nevztekla. Je to tak dlouho, že jste zapomněla. Ještě! A úsměv, je mu hrozně. Ten, který ještě nemá na krku zvonek. Je váš! Kimi! Autobus mě mrzí. Vyrušila jsi mě. Mohl jsem tě zabít. Všechny. Snažila jsem se o legraci. No jo. Tak to je úžasný. První den jsi se mě ptala, jestli pochybuju o svém životě, ne? Ano. Teď ti to vysvětlím. Jak říkáš tomu chlápkovi? Stoupne si před lidi a mává tím svým klackem? Kolem? To byl strejda Phil. Co? Ne, ne. Stojí před lidma, který muzicírujou. O, taktovka. Tak to je dirigent. Správně. Správně. Dirigent stoupne si a mává klackem. Svým klackem. A lidi pak slyší ty nejkrásnější zvuky na světě. On tu hudbu slyší jako první, cítí ji v kostech. A taková je moje práce. Sedím tam, točím volantem dokola. A pak opačně. Přede mnou je krásná scenérie. Vždycky úžasná. Ten pohled jako zamrzlá krásná hudba. Víš, co mám rád? Že máš to nejlepší místo. Jo. Díky. Líbí se mi vášeň pro historii. Ale ty se pořád díváš nahoru. Dívej se. Já vím, sahám ti na prsa. Vezva. A co bylo včera s tím cukrářem? Nic. Fajn. Můžete to cítit? No tak, pustte to do sebe. Zhluboka se nadechněte té uzdravující síly Del. Lepší než chodit na aerobik. Pojďte. Giorgio, krása, ale neblázněte, nemají eskalátory. Tohle místo je velice spirituální. Můžete opravdu cítit, jak ze země stoupá energie. Cítíte? Tohle je Apollónův chrám. Konečně svatyně orákula. Pojď, Barnaby. Tak Pythie, čili orákulum, byla skrytá přede všemi, kromě nejvyšší kněžky, a byla skrčená tady zatím. Byla schovaná a odpovídala lidem na otázky. Orákulum vás čeká, máte dotaz? Nebyla to panna. To je trefa. Tak to radši vezměte vy. No jasně. Jo. Z toho Elvina bude panenka jako vymalovaná. Tak jo, orákulum má otevřeno. Má někdo otázku? No, tak to se teda nevypovíjí sukní. Bude příští prezident USA. Já mám vážnou otázku. Najdu tady nahoře vůbec signál? Vypni si to, tady jsi na dovolený. No jasně. No, dobře, dobře, no jo. Oh, tady je další. Proč mě můj manžel podváděl? On vás nepodváděl. Někteří muži podvádějí sebe,
tím, že utečou od ženy, kterou milují. Díky. Tak jo. Já vždycky chtěla mít velkou rodinu, ale... No, velký L to musí přiznat a říct. Já mám strach. Být rodičem je nejskvělejší věc na světě. Ručím ti za to, že budeš skvělej táta. Díky, Erve. Ervákule, jak to je? Oralukululum? Běž, zeptej se na něco. Mami. Běž, no tak honem. Přestane se někdy mračit. Přestanou se mý rodiče někdy hádat. O, rodiče někdy zapomenou na to, že dávají příklad. Díky. V zásadě musím vzít malýho Johnnyho na procházku. Kde tu mají pány? O, teď záchody. Jo, bože. Ty jsou nahoře. Orákulum končí. Já už to nevidím. Kde jsou záchody? Prosím vás, já myslím, že... Mám čárku. A ta zmizela. Nehoňte pořád. Jdeš tamhle. Jo, je to tady krásný. Pojďte se podívat. Vážně? Ještě sem. Málem jsem z vás dostala mrtvici. Byl byste úžasné, tak. Orákulum, to byly výborné odpovědi. Co jste těm lidem dával? Nemůžu si tu nic začít, když chci z téhle země odjet, že ne? Přece... Co děláte? Já něco hledám. Co? Svou důstojnost. Giorgio, co je? Hledáte si překážky místo, abyste hledala kouzlo. Jo, bylo to místo je skvělý. Cítil jsem moc ráda slyším. O, no. Barnaby, pohni sebou. O, můj bože! O, Barnaby! Co je? Co je? Co je? Nemá svoji hůl! To je fantastický. Normálně zázrak. To je ta léčba, ne, to byl R. Víte, jak Barnaby mu žehnal v autobuse? On je kouzelník. A možná, že je to dalský jo, bůh. Jo, je to bůh. A nejsem bůh. To jsou pomluvy šířenému matku. Tak jdeme za ním, kupskeru. No, stačí. Jdeme za ním. Pojďte. To je... Tak hurá za ním. Pojďte. Je to bůh. Jdeme. Krásný nohy, sexy dlouhý. Repete. Tenhle druh alkoholu jsem v životě nepil. Jste úžasná. Oh, díky. Novinka? Ne, to ne. Není tam... cenovka? Jo. Pupi. Už no? Si zabil člověka. Kývnul. Nepřikývnul, hele, ne. Kývnutí je to. Vzadil to 100 dolarů. Ano, no, kývnul. Ne, nekývnul, ne. Jo, kývnul. Hledáte někoho? Ne. Vážně? Ani já. Erve, nepřipadá vám, že všichni vypadají živější? Ano, jistě. Ty delfy. Nebo jste bůh? Giorgio, nebyl jsem na velký už od Chicaga. Jako bůh bych si spravil tohle. Jo, možná nejste velký bůh, ale jste Zeus nebo Apollon. Jo. Ne, jsem Zeus. Jistě. Zeus, zesílám kouzlo na vás a Pupiho. A Erve, to já nemůžu. Tak dost. Kam jdete? Do postele. Ale ten muž, kterého nehledáte, šel tudy. Dobře. Giorgio? Ano? Vy máte velký problém.
Jo, Řecko! A to jsem s tebou ještě neskončil. S tím jsem tě pěkně vykouřil. Ahoj, krokodýle. Já, Giorgio. Ahoj. Giorgio, já těm klukům natrhnul prdel. Kde si koupil to tričko? Líbí se vám? Ano. Dal mi ho ten chlápek, Niko. Aha. Je tak fajn. Je na něm řecký nápis. Jo, já miluju Řecko. Jo, stojí tam, že si pusí. Promiňte. Chutná vám to snad divně, co? Chci tahat růbat, co? Krokodýle! Ahoj. Ahoj. Sedneš si? Ano. Dovol. Aha, díky. Jen jsem ti chtěla říct, že se mi moc líbilo, co jsi říkal o řízení autobusu. Byla v tom poezii. Ne, nebyla. Byla. Kde ses učil anglicky? Jel jsem na motorce přes Anglii. Jistě. Tak na co připijem? Za 6 měsíců mám narozeniny. Bude ti 25? Ano, bude. Tak... Díky. Má se jíst ovoce. Je zdravé. To je fakt dobré. Tak, chtěla jsem ti říct, že jsi milý. A já jsem, víš, dobře, buď rozumný. To se nesmí stát. Říkala jsi, že ses nemilovala celou věčnost. Jo, když jsem myslela, že neumíš anglicky. Víš co, rozhodla jsem se, že opustím Řecko. Protože celé to přestěhování sem byl pokus, jak být odvážná a spontánní a... Jo. Víš, tohle všechno je impulzivní a šílené. A skočit do toho tak rovnou... Giorgio. Ano? Máš malý zadeček. A to rozhodlo. Je tohle poprvé, kdy ses miloval s průvodkyní? Ne, tohle bylo po třetí. A co? Ano, první to bylo před 2 hodinami v lodi. Po druhé ve výtahu. A noc je mladá. Je. Co to je? Talenovi. Pojďme tam. Počkej, koukni na mě. Ahoj. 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 Ahoj.
Ahoj. Ahoj. Ahoj. Kolik je? Oh, jo, musíme teď něco v koupelně. Erve, vím, jak to děláte. Modrá pilulka. Pfizer ji vyrábí, pojišťovna proplácí. Jsem spocená. Ahoj. Máte v pokojích taky vedro? Je vedro. Dorko? Ano? Erve, uděláte něco bláznivého? Co máte na mysli? Malou výměnu. Potřebuju další modrou pilulku. Ne tenhle druh výměny. Chudáčku, Niko. Nezranil vás Nartu? Ne, to nic není. Vy jste si ublížil. No. Chudínko, Niko. Dám vám na to pusinku. Ne, to ne. A všichni vás zvu na skleničku. Číš, Niko! No, to nic, malým jsem ho dostal. Levá, pravá. Ne, sem koukej. Chudáčku, Niko. Zítra to už bude pryč. Vy myslíte, že to opravdu? Ano, zítra. Tak dobrou, jistě. Dobrou nás. Dobrou nás. Ahoj. Dobrou, taky dobrou. Jo. Dobrou. Překrásní lidé, dobré jitro. Dobré jitro. Tak to bychom dobré? Měli... Hej! Mám tě. No. Zdravím. Dobrý den, pupy. Jak vám to frčí? Frčí to celou noc. Nějaké vedro, Niko? No. Krokodile. Dobrý ráno. Giorgio, jak se dnes máte? Fajn, díky. No a jak vy? Skvěle. Aha. 8 ráno a už tak horko. Ahoj, Caitlin. Pupy, neznáš tu někde blízko pláž? Jasně. A máš taky hezkého 16-letého bratrance? Jasně. Mohl bys mu zavolat? Fajn. Jo, počkej. Ano? Proč? Já mám ráda více možností. Co je vedro? Páni, to je horko, co? Omlouvám se vám. Pupy, co kdybychom zkusili klimatizaci? Co je vedro? Chceš to jíst? No tak. Ne, prosím. A já jsem to dostala. Nechceme, nepoužijte to, vedro. No, Erve, můžete zkusit kouzlo? Boogie boogie, bula bula, ať to hezky jede. No ne. Funguje. Ono to funguje. Dnes máme nabitý plán. Mykénské náhrobky, prohlídku kláštera a potom zastávku v Soluňském muzeu. Ale nic z toho nebude. Protože Caitlin chce jít určitě na pláž. Jo! Jedeme, pupy. A teď? Výborně. Je tanec. Ano, pěkný. Georgia, to umí rozjet. Pojď, honem, vstávej. No to je ono. Jo. No tak, všichni vstávat. Dejte si ruce takhle. Ano, budeme. Já chci taky. To je skvělý. Nazdar.
cestu. Já se nechci spálit. Když nevylezeš a řeknu tady všem, kolik je ti let. Tohleto začekání stálo. Tady, můj synovec. Ahoj. Jak se jmenuješ? Caitlin. A ty? Jsem Dudy. Dudy Kakas. Aha. Jasně. Rychle dovnitř! Jde na mě tsunami! Žena mi posílá polibek vzduchem. Já doufám v její lásku. Čeká na mě už dlouho. Čekala jsi moc dlouho. No, musela jsem ti dát trochu času, aby jsi užil. Neděkuj. Chyběl jsi mi. Ne tak moc, jako ty jsi chyběla mně. Od zamilované ženy. Poslední. Takže kdo si dá poslední lívanec? Je to krásný. Hoďo jsem na vás. Tak jo, jo. Máš mu žádný nezvíc, je to krásný prázdniny. Určitě. To není pravda. Dojdu pro dřevo, ať je větší oheň. Já mám do toho ohně něco lepšího. No, hezký. Co to dělá? To teda je pěkný. Je to blazer. Dík, fajn práce. Tak jo. Co? Ne, ne. Jasně, hoď ho. Dělej, nemůžu uvěřit, že si to udělal. Cítím se lehčí, jo, je to tak. To musí vědět Erv. Erve, Erve, počkejte. Erve. Erve. Co je mu? Volejte doktora. Udělám to. Musíte žít. A poslouchejte můj hlas. Erve. Erve. Řekli nám, že si ho v nemocnici nechají na pozorování. Udělají pár testů a... Kdy ho pustí? No, to nevědí jistě, krokodýle, to ne. Doktoři vlastně nebudou vědět nic, než se probere, ale podívejte, oni neznají Erva jako my. Jo, jo, bezvá. Tohle jsou propiláje. Nahoře, tam za těmi schody je Partenon. Kolik bude ještě schodů? Asi 30, 50, hodně. To nevadí. Jsme unavení. Stres potom s tím Ervem. Jo, chtěla by to jezdit si schody. Všichni, kdo chcete, vyražte. No,
Když už jsme... Tam nějak vyskrám. Zase bych to ráda viděla. Nechám, to se pojídá spoustu. Ale samozřejmě, že dá. Tak pojď, nebuď líný a pojď. Neuvěřitelné, co? Vyprávěj. No, co tu kráčí? No... Putovali jsme po velice mystickém trojúhelníku. Delfy, Atény, Olymp. Tohle město, Atény, dostalo své jméno po bohyni moudrosti Aténě. Parthenon byl vztyčen na její počest, dokončen 432 let před Kristem. Řeknu vám, proč jsem vás sem vzala. Poslouchejte zvuk větru, jak vane mezi těmi sloupy. Je to stejný vítr, jakému lidstvo naslouchalo po staletí. Je to zvuk přírody, střetávající se s lidskou představivostí. A pro mě je to historie. Jedna řekla, Angie, je to učiněná nádher. Oh. Bylo to krásné. Nejlepší, co jsem zažil. Všecko výhozní. Ano, krokodýle? Ještě je něco, co jsem neviděl. Co je to? Nemocnice. No, to je fakt. Moc dobrý nápad. Já bych se taky koukal. Jednu dobrou znám. Zavezu nás tam. Dobře, jo, udělejte si ty hloupý fotky. Já vám zatím dojdu pro zmrzlinu, jo? Dobré ráno, Niko. Že by? Mně praská hlava. Jo, přímo tady. Klimatizace v autobuse se rozbila a tihle americký idioti si nikdy nepřestanou stěžovat. Počkejte. Vy jste řekl, že jsme Američani? Američani, Kanaďani, jaký je v tom rozdíl, co? Ty pitomče! A řecký výraz pro nemocnici je nosokomio. Řekněte to, nosokomio. Výborně, to je jedna z nejlepších nemocnic v Aténách. Pro Erva ta nejlepší. Stát! Kámo! Tenhle je pro vás. Můžete dnes večer přijít? Dej si jedno holomcováka. To je úžasný, díky. Tady máš. Od přátel. To je úžasný. Je, tolik návštěvníků, hezké. A teď ven, ano? Postavíte se. Drž se, Erve. Uzdrav se, Erve. Čau, krokodýle. Naschlej, kámo. Zanga, langa. Adios. Španělky. Naschle. Děkuju. Ale není zač. Ale, skvělý bufet, Angie. Ty baklavy jsou pecka. Angie, mám Beneku Poli a Dolmaty a vypadají dobře, nebo jak se říká správně, řecky kalíkola. Hele, poslouchejte, o nic nejde, ale mé jméno tedy není Angie, nebo Angie. Já, my víme, jsi Georgia. Tak proč mi říkáte Angie? Podívej se na sebe. Vypadáš zrovna jako Angelina Jolie. Ta herečka, co každýho adoptuje. Milujeme ji. Ty musíš slyšet pořád, ne? Ano, slyším. Ano. Hele, kdo je tady? Ahoj. Caitlin, ahoj. Pro tebe. Děkuju. Dej si pivo. Ne.
ty, Pupi. Nakonec jsi docela dobrý na chlápka, který moc nenamluví. Nevyrušuju tady snad, ne? Nevadí. Zavolením. Asi to musí počkat. Dobře. Giorgio, tohle to je pro tebe. Dorko, tohle byste neměla dělat. Oh, tak to není. Já mám účet. Oh, to jsem ráda. No, chci nějak začít. Oh. Giorgio, vidím tě. Dobře. Nechci nic slyšet. To ti napsali. Vynikající. Georgia je úžasná, Georgia je zázrak. Máte štěstí, že máte někoho, jako je Angie. Jsem jako Angelina Jolie. Ne, to nejsi. Kdo to psal? Já to psala. Jasně, my všichni. Já taky. Já teda taky. Milujeme Angie. Georgia je nejlepší. Díky, přátelé. Já ti nepřidám. Oh, fajn. Dobře, 10%, víc ani náhodou. Jistě, dostala jsi ode mě dopis? Jasně, že jo. Ten ubrečenej. Drahá Mario, jsi má jediná přítelkyně v Řecku. Zbytek je rozmočenej. Kafe? Kafe? Každý by si snad měl najít čas na kafe. Slyším, že by si každý měl najít čas na kafe? To jsem řekla. Co? Ty jsi našla kefy. Ano. A kdo jste kruci vy? Prokopy. Co? Pupi kakas. Zmlkni. Mario, budu řidič na plný úvazek? Dobře. Giorgio, 20%. Víc už ne. Počkej, proč jsi na mě tak hodná? Je otevřená. Michiganská univerzita. Dostala jsi místo. Mám práci tady. A nebude jednoduchá. Niko, skončil. Mámin kluk. Znala jsem jeho otce, stejný typ. Určitě. Ano, jistě. Když budeš můj řidič. Jistě. Vydržel bys jen chvilku? Já počkám. Přátelé, jsem tak ráda, že jsem vás poznala a budete mi moc chybět. Pijem na Giorgio! Děkuju! Na Nerva! Dobře, takže zůstávám v Řecku. Nemám ani tušení, co se stane. Ale říkal jeden člověk, jak chceš plánovat život. Čekala jsem hodně dlouho, abych byla tak šťastná. A to hlavní naštěstí je počkat. Co jsem chtěla? Jo, teď si to budu užívat. Uč mě tančit. Tančit? Říkal jste tančit? Hopla! A teď budeme tančit! Všichni! Ahoj! Ve studiu Budíkov vyrobil Bonton Film v roce 2009.